Milé sestry, milí bratři, jeden realitní agent prováděl elegantně oblečenou domu po luxusní bytě na pláži. Ona se ptá, co je to tamhle? On říká, to je námořní muniční sklad, odpověděl makléř. Má ty dobroto, povzdechla si žena. Ten výhled se mi tak líbil, viděla jsem tam ty malé kopečky, tak pojďme se podívat na něco podobného z druhé strany. Možná ten pohled bude ještě lepší. Je lidské doufat, že změna pohledu, změna strany v nás obrátí nebo situaci obrátí něco mnohem lepšího. Všichni jsou fascinovaní, když slyší historku o tom, jak člověk lehce dojde k penězům. Nedávno také bylo, že jedna paní 30 let furt vsázela ta stejná čísla, až se jí to nakonec vyplatilo. My hledáme takové štěstí, abychom se měli lépe. I představte si Manhattan, kde dneska stojí 1 metr čtvereční několik $1000 nájmu, tak ten byl prodán nebo koupen těma nizozemskýma námořníkama za pár korálků od indiánů a nějakých pár setek v hodnotě $24. Ale my ve skutečnosti víme, že život se nedá koupit levně. Život, který je životem, nás stojí hodně. A o to také jde v dnešním Božím slově, v dnešním evangeliu. Že člověk musí dát, aby jednoduše přijal. A dnes jsme se shromáždili v Sepekově, abychom oslavili Pannu Marii, abychom oslavili svátek jejího narození, to je zítra. V liturgii v celém církevním roce slavíme jenom 3krát narozeniny. A to narozeniny Ježíše Krista, na Vánoce narozeniny Jana Křtitele a narozeniny Panny Marie. Už toto ukazuje, jaký to má význam. Že ona má ohromný význam v našem životě. A vy, co sem přicházíte po rocích, po desetiletích, vy, kteří znáte tuto mariánskou tradici, tak víte, že ona nám něco dává. Že ona je naší matkou, že se k ní můžeme obrátit. A proto dnes s radostí chceme slavit její narozeniny, protože ona je pro nás znamením naděje. Ona je pro nás hvězdou mořskou. Námořníci, nebo když někdo prožije bouři na moři a vidí hvězdu, tak to bylo pro ně vlastně to světlo, podle kterého se mohli orientovat. Ona je pro nás nebeskou bránou. A význam Marie v dějinách spásy je jedinečný. A ten její svátek poukazuje na to, že člověk nemusí smysl a význam svého života vytvářet postupně sám. Dneska se užívá takový amerikanismus u nás. To mi dává smysl, it makes sin, to mi nedává smysl, ale pro křesťany to něco smysl má, anebo to nemá. Jestli nám to dává nebo nedává, to je vlastně jenom špatný gramatický výraz. A ten svátek narození Panny Marie, na ten si můžeme připomenout, že my jsme se také narodili, že ona se narodila také jako ona a že pro každého z nás má Bůh své místo. Že my máme místo v jeho srdci, že jinak bychom na tomto světě nebyli. Tak je důležité se zeptat, kde je to moje místo a jak se mám na tomto místě chovat. Je jeden krásný výrok v chasických vyprávěních od rabiho Susí.
který říká na smrtelné posteli, že se ho na věčnosti nebudou ptát, proč nebyl Mojžíšem, proč nebyl Abrahamem, proč nebyl Jozuou, ale že se ho budou ptát a dají mu otázku, proč si nebyl rabi Susia. Tedy smíme a můžeme přijmout místo od Boha. Naším životním úkolem není stát se někým, ale najít toto místo, být sám sebou, být tím tou Marií, Janem, Petrem, Václavem. Tady si může každý dát a položit to svoje vlastní jméno. Marie nás zve, abychom byli sami sebou a chce nám k tomu pomoci, abychom jako ona dokázali Bohu říct svoje ano. Ale k tomu člověk potřebuje odvahu. K tomu člověk potřebuje důvěru. K tomu člověk potřebuje vědět, že jeho prosby, jeho touhy nekončí v nicotě, ale že končí v Boží náručí. Papež Benedikt XVI. Říkal, pouze milující člověk najde život. A láska vždy vyžaduje opustit sebe sama, vyžaduje nechat sebe sama. Kdo se stará pouze o sebe, kdo chce mít druhé pouze pro sebe, ten ztrácí sebe i druhého. Bez tohoto hlubokého ztrácení sebe sama není život. Marie, ta se nám víc zdá tou, která je v pozadí, která sama sebe dokázala ztratit, která sama sebe dokázala upozadit, protože dala světu Krista. Byla mu k dispozici. Od zvěsti anděla až po kříž. Sama na konci říká, nebo na konci bychom o ní mohli říct, že o člověku Marii bychom se nikdy nic nedozvěděli. Kdyby nebyla vybrána za matku Božího syna, bez syna je Marie nic. Je těžké pro nás v dnešní době upozadit se, být v pozadí, být k dispozici tiše pro druhého člověka, aniž by člověk sám vynikl. Nám se vnucuje ta představa, že musíme být hlasití, že nás musí být plno, aby svět o nás věděl. A jenom když se člověk obrátí na rodiče, na staré rodiče, kteří tady jsou, co člověk v životě dokáže, co dokážou naše maminky z pohledu těch synů a dcer, když nás budou do něčeho nutit, o co víc nám prospěje, když ti naše rodiče stojí v pozadí, když stojí za námi, jak důležité je to pro syna a pro dceru vědět, že má někoho za sebou, kdo se za něho modlí. Jak dobré je vědět, že člověk má kromě rodičů, sourozenců, svých blízkých, dobrých přátel, také někoho, na koho se smí obrátit tak, jako na Marii, o které víme, že se za nás přimlouvá, že slyší naše prosby. Bez Marie by bylo naše křesťanství velice studené a bezcitné. Právě Marie dává křesťanství tu něhu a lásku, kterou v životě tak často potřebujeme. Kdo ztratí svůj život kvůli mně, ten ho získá, říká Pán. A konečné opuštění sebe sama je možné pouze tehdy, když člověk ví, že nepadne do prázdna, ale do rukou věčné lásky. Když připomenu druhé čtení, tam se stalo něco neskutečného. Pavel píše Filemonovi,
Filemon byl římský občan, v té době bylo úplně běžné, že římští občané měli otroky a k ním se nějak chovali. A Filemon zřejmě jako ostatní římští občané jeho doby se nechoval zřejmě moc citlivě k tomu otrokovi, který odešel, který utekl. A utéct pro otroka, otrok neměl žádnou cenu, jenom tu cenu, za kterou byl ohodnocen podle svalů, podle zubů, podle fyzické kondice, jinak pomalu nebyl považován za člověka, měl pro toho otrokáře možná menší cenu, než jeho nějaké oblíbené zvířátko. A tento otrok jménem Onezim prostě utíká od toho Filemona a potká Pavla a stane se křesťanem. A co udělá Pavel? Pavel ho posílá nazpátek a píše dopis tomu Filemonovi, přijmi ho nazpět, ale nepřijmi ho jako otroka. Přijmi ho jako mého syna, přijmi ho jako svého bratra. Co se muselo odehrát v tomto člověkovi Filemonovi? On také musel ustoupit do pozadí. On se musel také zříct sebe sama, aby dokázal toto udělat. Ale o tom je právě to křesťanství. O smíření, o pokoji, o tom, že člověk se někdy dokáže upozadit, když vidí, že jiné cesty vpřed není. A v tomto je Maria naším velkým vzorem. Ona je jako naše přímluvkyně, abyste mě dobře chápali. Já nevolám po tom, aby člověk, když je nějaká nespravedlnost, když se něco děje, tak člověk musí také vystoupit z toho pozadí a říct jasné slovo. Ale často je, jako bychom v životě se mi zdá někdy zapomínali, že člověk může také ustoupit. Že jsou chvíle, kdy je to téměř nutné, kdy je to jediná cesta k tomu, abychom kráčeli a šli vpřed. A právě v tomto nám může být Maria ohromným vzorem. Ona zůstala tak sama sebou, nezradila sebe sama. A to její ano se stalo pro nás požehnání. Sestry a bratři, těchto pár myšlenek nevím, jestli si to zapamatujete, ani si to zapamatovat nemusíte. Jde o to, že se máme nechat hlavně nejen mým, ale Božím slovem pročistit. Máme ho nechat přijmout a ono někdy právě v pravý čas může přinést své ovoce. Ať nám k tomuto ovoci Panna Maria pomáhá.